Tak chvilku počkáme, než se to načte. A myslím si, že bychom mohli za malý okamžik začít. Já to tady rovnou loadnu, ještě si pak upravím teda, ať vidíte hru. Tak, teď byste měli vidět hru. Super. Já jsem se od posledního streamu pokusil dát tu hudbu trošku dolů. Tak uvidíme, jak to bude znít teďka. Každopádně. Loadneme si poslední pozici. Čekaj, 22.11. Která z nich to je? 10.59 tady. Tak. Posledně jsem povídal o tom, že jsem si plnil rest, co se týče dohrání některých sérií z mýho YouTube kanálu. Slyšíte, já tady mluvím, sakra. A jde o to, že jsem vlastně v tom minulém streamu prakticky dokončil to, co jsem stihl za... Let's play během pěti partů, nebo kolika ti jsem tam měl. To znamená, že teďka je to všechno pro mě nové. Tak, já se potřebuji vrátit, co si tak pamatuju. Teď jsem chtěl normálně zmáčknout F-ko jako flashlight. Už bych měl omezit to 7 days to die. A já se potřebuji, hele, nožík, tady je nožík, kde to zjít? Kde to zjít? Musím projít nějak tou kuchyní, ne? Co si tak pamatuju. Je pravda, že poslední... Poslední stream byl někdy kolem 23. listopadu, tuším. Ale řekl bych, že jdu správně, když... Aj... Oho. Tak tohle je docela hnus tady. Si připadnu jak amnézii, ty vole. Já jich vůbec nevidím. Kde seš? Tak to bylo co? Já absolutně nic nevidím. Musím se vyléčit. Ještě se zkusím vyléčit? Když tak to pak loadnem, že jo? O tom žádná. Koukám, že tady je zatím jeden divák. Ale si nechám aktivní tu lékárně. Ježíš Maria. Je po mně. Ono to není tím pačem. Já jsem to... na nic, nevadí. V minule jsem vlastně slíbil, že ten HD pač odstraním. Aspoň teďka víme, kde na nás se vyskočí. Tady bude další za rohem. Kde je? Čeká, ne? No já jsem ho zasáhl. Dobře já. Možná ten HD patch. To sklepení udělal tak, jak je, no. Nevím. Hele, zahradní klíč. Tam stejně do to... Jo, to je brutální. To nebe. Ono stejně... Co jsi to chtěl říct? Stejně když jsem tam prošel tou chodbou, tak tam bylo všecko zamčený, že jo. Tamhle je zahradník. Teď nevím, jestli...
Je dobře, že je zachraňuju, nebo jestli to... Kam běžel? Stejně ho zabili. Jako nevím, jestli je důležitý ho zachránit, ale asi je to jedno. A tady ty scenérie si tak matně pamatuju, tady tohleto. Já vidím tady něco, co bych třeba neměl vidět v běžném světě. Se podívám, jak to jede na tom streamu. Tak nějak ucházející to je, no. Tak. Ježišmarja. Já teďka mám trošku menší návyky ze 7 Days to Die, co se týče ovládání, takže... Jo, dobrý. Tudma jsem přišel, že jo. Tady je ten strom. Tudma jsem takhle šel, tady strom jsem zahlídl. Tady je další zahradník. V respektive vypadá úplně stejně jako ten zahradník předtím. Ten si asi říká, proč tady nic neroste? No proč asi? Jammed. What are you doing here? Just tell me where that trail heads off to. Bethany used to go horseback riding in the hills, but that was so long ago. Jammed. Tyjo, teď už potřebuju nějak moc klíčů, tyjo. Já budu muset asi projít pořádně ten barák ještě jednou. Protože když jsem opustil a vešel do té kuchyně, tak vím, že tam jsem nechal minimálně svůj hlas a dvě místnosti, které byly zamčené. Bez klobouku. Bez čapky. No nic, tak půjdeme zpátky, půjdeme do té kuchyně a podíváme se. Všecko zavřený. Počkej, tady jsem ještě nebyl v této části. What can you tell me about Lisbeth? I've seen her. I've seen poor Lisbeth on the heather. When? I was coming back to the manor one evening, and I saw a silhouette perched atop a hill. At first, I thought it was a banshee, but I caught a glimpse of her face by the family mausoleum. It was Lisbeth, poor dear. Family mausoleum? It's to the west of the main house, through the trees. Is that near the standing stones, by chance? Standing stones? You have no need to go up there. There's nothing but bad luck and suffering for all who visited that island. I'll unlock the gate to the outer grounds, but I assure you that venturing out to the standing stones will lead to no good. Máme nový zápis deníku. Dvojkou, jo. Konečně jsem hovořil se zřízencem, za který mě poslala služebná. Je si jist, že viděl Bětku na vrcholku kopce, jak ho pozoruje. A to je v pořádku, ale kdyby to bylo naopak, tak to vypadá uchylně. Západně od usedlosti se nachází rodinné mauzoleum, tam bych měl zamířit nejdříve. Oj, mauzoleum. No tak jako tam mám takový dobrý vzpomínky, že dál k tomu mauzoleu jsem se ve své době nedostal. Protože to bylo pěkně atmosférický. Já to uložím, počkej, to se potřebuji ještě podívat na tohle, nastavit si tu lékárničku takhle. To chcem.
uložím to prvně. A vydáme se vstříc. Exteriérům. To je brutální. Jammed. Není tady třeba klíč? Nebo něco? Něco, co by se tady mohlo volně povalovat a hodilo by se mi to. Každopádně já si tady vemu spíš tohleto. Jo, jinak tady to je asi fakt způsobeno tím HD texture packem. Ti ptáci tady. You're more of a meal than a man. Není to Bětka? Nebo tata? Kam běží? Chválně. Kam si dořiti? Alespoň, kdyby jsme hrali starou verzi, tak bych ji přes ten pod pořádně neviděl. Tady se dávej tudy asi až. Podle mě tady, jo, tady je stěna, to nic. Jsem chtěl vyhopkat nahoru. Tady může spadnout dolů. Teď povidíte konec mapy. Tak v Doomovi, tyjo, jak byly ty scenérie vyfocený, nebo jak to říct, ta fotka prostě. No nic, jdeme tam. Já se bojím. Jo, tady jsou ti hajzly. Sakra, to trvá, než se nabije tady ta blbost. Ale dostal jsem ho. Mám jenom 41 životů. Nevadí, aspoň to tady projdu, co a jak. A kdybych cípl, tak si to loadnu a budu vědět, kde co na mě půjde. Ale tady si pamatuju, v této lokaci, nebo to bude možná trošku dál, uvidíme. Jak jsem šel nějakým koridorem a po těch horách prostě nahoře skákaly tyhle příšery a vyli na mě se. Takhle krásně, ano, jak vyjou teďka. Dobře, já. A pamatuju si, že jsem měl strašně málo životu v tu chvíli a bylo to úplně brutálně atmosférický, když se prostě takhle plížíte a teď na těch horách skáčou ty příšery. Stojí na místě, vyjou. Vy víte, že prostě chcípnete. Počkej, ta Bětka běžela někam takhle dozadu. Podle mě lezla dovnitř, ne? Tady byl někde vchod? Možná taky ne. Já než půjdu dovnitř, do té hrobky, do toho rodinného mauzolea, tak to hezky projdu tady kolem dokola. Na to si u mě zvykejte, že nikdy nejdu přímo čaře. Je to občas fakt jako strašná vlastnost, jo. Proto já, když hraju třeba Zaklínače nebo něco takového, tak pro mě to má hnedka tak čtyřnásobně časovou délku, než je průměr. Protože já nemůžu jít po dějový lince a občas plnit vedlejší úkol. Já prostě musím líst takhle do těch koutů a zkoumat, jestli se někde něco neválí. No nic, jdem tam. Kde ty jsi tady vzal? To je brutální tohle. Prostě i na ten rok 2001 to je prostě nádhera i dneska, tyjo. Trošku zapoléčíme. Cepity, cepity. Ta hudba, vole.
Já teďka nevím, jestli mám dostatečný počet nábojů k tomu, abych si to přepl na revolver, ale zatím se mi do toho nějak nechce. Nečekaně? Tak se tak koukám na ten Twitch. Tak mě docela překvapuje, že v sobotu streamuje tak málo lidí, tyjo. Jako těch, co já sleduju, většinou streamuju ve všední dny. Jo, lékárnička za plotem. Ten strop, to je brutální stavba prostě. A i ten závěs prostě na tu dobu. Jo, tady se leze dovnitř, ne? Dopadale, pryč. Já s tebou nebudu bojovat někde, kde nemám místo k uhnutí. Tak pojď. Je, Arvenka začala vysílat. No. Tato kombinace, co teďka používám, tady tohleto a pak mu lisknout tady tím, tou dračí hubou, tím dračím dechem v době, kdy na mě skáče, je úplně superová kombinace. To jsem jako zmáčkl už. Něco tomu někde vadí. Máme další krvý kouzlo. Come on, baby. Pojď do mě, tě po mně. Nový zápis v deníku, tak se podíváme, co to máme za nový kouzlíčko. Jakoby nebylo dost oživovat takové pekelné obludy. Mám navíc obavy, že pokud se kouzlo jen trochu nepodaří, mohlo by mi oživit jen další protivníky do cesty. A to ještě nemám ponětí, co by se stalo. Zakouzlení, vyzvání, nebo co? Co by se stalo při zakouzlení, vzývání na něco živého? Je krásný, že ten font v té knížce je tak jakože archaicky starý, kde se kloubí historismus, archaismus v jednom, ale číst se to jako nedá, jak je to počeštěný. Tak. Jo, to nic. Jdem podle plánu do mauzolea, tady jsme. Něco tomu vadí. Ale co? To by mělo asi otevřít tu hrobku tady, ne? Co je špatně? Nemám tady nějak hejbat s těma svícnama třeba? Minimálně, když se podíváte, tak tady jeden svícen chybí. No počkej, tamhle chybí taky, takže ono to je jedno. To prostě brutálně, ne? Hrobka jako prase. Honosná jako kráva. Ty materiály a ta výstavba, všechno, a má to díru ve stropě. Ono to má asi nějaký důvod. Já mám normálně klasický náboje, lékárničku. Evidentně něco tomu vadí prostě. A tady je ještě jedna páčka. Ahoho. Něco jsme někde odevřeli. Tyvo, tady je trošku víc. Au.
Ono je blbý, že ten drak se docela dlouho nabíjí. Dobrý. Ne, ještě žije. Ty ještě žije. Ježiš, tohle byl nějaký odolnej, ne? To je toto. Ukáž. Vypadáš nějak jinak, nebo se mi to zdá? Bez hlavy. No to má samotný waypointy, tak je to dobrý. Nemusím to loadovat ze svého saveu. Všichni tady vlezu, tady se objeví tenhle. Jo, on spadne ze stropu, super. Jo, tady jsem někde bral náboje ještě předtím. Já bych si tu ten revolver asi šetřil, hele. Aktuálně. Tady mám ten svitek. Tak. Teďka teda pohnem tady tou pákou. Já se ještě doléčím. A okamžitě vlítnu. Sakra. To je docela naprat, když jde každý z jedné strany. Musím na to jinak. Bez hlavy. Bez hlavy je rytíř. Já musím opravdu víc mířit. Musím se na to jakoby víc soustředit. Určitě si tady nechci vyblencat zbytečně. Aj zlovo. Vždycky padají z toho stropu a vy nevíte, odkud oni spadnou. Vůbec. Takže tenhle fialový, ten je velice slabý. Tady to umlátíme těma paprskama. Ale toho úplně tmavýho, jako to bylo docela brutální. Chci takhle se podívat na ty další kůzla. Co vlastně umíme. Bych mohl zkusit, ne? Než odemču tu páku. Počkej, takže co já tady mám? Počkej, to není stage shooter, to je tohle. Ale Ečkem? Ečkem. To je pistol, to nic. Já potřebuju Fko? Fko? Ne. Ečko. Rko. Rko to bylo. Okouzlení. Vyzkoušíme tohle a uvidíme, co to udělá. Vyzkoušíme. Za zkoušku nikdo nic nedal. Tak pojď. Řekl bych, že to nemá žádný smysl. Já jsem se nepodíval. Tak se vždycky chce rozmáhnout a já uhnout, ne? No tak teď jsem to nestih. Teď jsem to taky nestih. Takový Mortal Kombat, jo. Finish him. Neklesejme na mysli. Co tam mám dál teda? Toto a vidění, no tak si necháme tu ektoplazmu. A bude. Dobře. Zdravím tě, Mete. Tak, to by bylo. Vezmeme náboje. A pokus číslo 18. Já se doléčím ještě trošku teda. Dobrý je, že tady vlastně jsou lékárničky, takže já se doléčím pořádně. Počkej, kde oni byli? Tady byli, ne? Tady jak se to otevře? Já si to teďka tady otevřu. Vyběhnou na mě ty zrůdy, ale ovšem tady bude potom zásobárna, takže já si to otevří ti. Tak. Rychle. Tak pojďte vy. Takovou facku.
Kde je ten třetí? Kde je ten třetí? Jo, tady seš. Vole, to si děláš prdel. No tak asi pak přijde na řadu pistol, ty, protože tady ty nedám, tady těm popreskama blbýmě. No, je to jiné. No nic, takže revolver. A půjdeme na ně. Já jsem je tady jako užíval. A jsem z toho ztratil hlavu. Tak jinak. Ečko. Kolik mám nábojů? Nula. Takže teďka si tady vezmu ty jediné náboje, které tady jsou. Kolik jich dostanu? Jo, dost. Počkej, to je 10 nebo 18? 10. Tak. A děj se vůle boží. Jo, na tebe jsem zapomněl. Tak. Zbytečné náboje. Kde ta páka blbá? Tady. Tak, pojďte kluci ušatí. Jsou jenom dva. Ty vole, vždycky taky ufacano, no. Tady se, přátelé, pěkně dlouho na ta hlava. Tady se, přátelé, na dlouho zaseknem. Protože můj skill bude velice vtipný. Já to udělám prostě úplně jednoduše. Já se budu furt doléčovat. A není na co šetřit prostě. No tak teď jsem udělal píčovinu. Pardon, pokud to někoho pohoršilo. Pryč, tady další. Žabaři. Ty vole. Dobře. Jsme tady, není. Proč je, ty vole, furt tady se přijde. Jo, jsem dva. Ty vole, mi teďka vepku, tak jsem asi 600 km úplně mimo záběr. Jo. Chcípni už. Au, to bolelo. Oh, tak teď se rozlídneme. Nazdar, Matulíku. Zdravím tě. Počkej, mi se neotevřelo to s tou lékárničkou. To musím obejít. To se mi nelíbí. To bude krajně nepříjemné. Ale pozveme kamaráda Ulošto. To se přece hodí. Vezmu si tady ten svitek. Já už jsem si bral několikrát pro ty, kteří přišli až teď. Protože v tomhle místě jsem se docela zasekl, takže jste o nic moc nepřišli. Tady už nic není, takže já to musím obejít. Počkej, já si vezmu ještě ty náboje do toho revolvéru. Tam se porucuje medvěd, jo. Já se s váma nebudu být. Kde jsi objevil za mnou, ty vole? A jo, já jsem blbě se zatočil. Narazil jsem na jídelnu. Covenantů. Pro nově příchozí navštěvuju hrobku rodiny mého přítele z války. Protože jeden z personálu, pravděpodobně jeden ze zahradníků, zahledl tu bětku občas na kopci, právě tady. A my, když jsme sem přišli k tomuhle mauzoleu, tak jsme ji zahlédli. Akorát s živým člověkem obyčejného původu neměla moc společného. No, myslím, že se musím kraučnout aspoň, ale nemusím, jo. On prostě na stojáka. Ale já se přesto skrčím.
Mám strach. Tyjo, tuhle lokalitu si vůbec nepamatuju. A fuj, tehnu se, nic nevidím. Teď nevím, jestli je to způsobeno tím HD texture patchem. Slyším asi krysy a vůbec mi to nelíbí. A já asi budu jenom utíkat, protože tady vidím úplný hovno. Běž za světlem, Foreste, běž! Jakože, jestli je to způsobené tím modem, že prostě tady to jde tak blbě vidět, anebo to bylo i v původní hře. Jestli to vůbec šel? Ne, já jsem jinde. Teď mám ještě větší strach, než jsem měl předtím. Jo, tady jsou lékárnička. Jedna, druhá. A to je jako celý, jo. Já chci pryč. Aha, já jsem si skočil tudma. A teď tam vlezu tudma. Chápu to dobře. Tak tam vlez, ne? Ještě jednou. Je tak potom musím úplně rozbít. Ježišmarja, proč musím lozit do nějaký díry zapomenutý? Jako tady s nima fightit určitě nebudu tady ty dny. Co se stalo? Nic nevidím. Vůbec nevím, co se stalo, ale asi mě tam napadl jeden z těch skokanů. Ale je dobře, že jsem odsaď rychle zmizel. A teď, dámy a pánové, nastává právě ta atmosférická záležitost, jo. Co to je na hře? Ta hudba. Počkej, teď jsem se sám zranil, jo. Co to je, sakra, na tom vršku? Se střelí to taky nejde. Slyším romantické cupitání. Co ty vole, tady nějaký lučišník nebo co to je? Jo, tady jsou takovýhle hajzlí. No, tak to je docela přes plán, tohle už si vůbec nepamatuju. Že tady byli takovýhle příšeráci. Headshot. Tak to je brutální tohleto. Matulíku v klidu. Úplně v pohodě. Záznam vždycky dávám na to, na YouTube. Já si vždycky pamatuju ty exteriéry, jak ti skokani pobíhali po těch vršcích. Do toho ten vítr a to vítí, to jsem byl ve své době brutálně připosraný. Ale tady tyhle skeletoni mě úplně vypadly z paměti, jo. Teď. Další, vyslyším ty zvuky, ale ty vole, to je hnus jako tohleto. Další, já ho nevidím, já tady. Ty vole. Já se nechci moc nějak vzdalovat, aby... Super, padlo. Další padlo. Uf, takže... Lékárničku už nemám, super, to mě těší.
Teď je otázka, jestli to jde skutečně zabít, anebo jestli se to neustále spavnuje tady. Já teďka zkusím dělat trošku foresta a proběhnu to tady okolo. Jestli se dá někam jenom projít. Jako těch kostlivců je tady tolik, že... Jo, tady je loď. Jo, super. Wow. Zdravím, Erskome. Teď to vypadá, jak bych hrál nějaký survival, tyjo. Přijel jsem lodí. Ale tady asi nic vedle nebude. Pojďme. A teď tady po těch vršcích budou skákat ty... Nebo ne? To je zvláštní chyba textury. No, pochybuju, že tady tohle je... že tohle je elektrický proud. Na to působí, že se tady dá normálně vyjít nahoru. Ale skutečnost je, že to je prostě koridor. Teď jenom čekám, až ty začnou, tady jsou. Takovou tečku. Připadá ti to jako requiem? A jsem minule chtěl ten patch odstranit, ale nějak jsem se k tomu nedostal. Má to nějaké mouchy, no. Lékárnička. Jsou tady teďka nějaký štědří s tou lékárničkou, to se mi vůbec nelíbí. Taky ohlodaný tělo, tyjo. Unreal 1 ve 4Kčku. Tyjo, Unreal jsem ve své době nikdy nehrál. Ale slyšel jsem ze všech stran jenom chválu na to. Tak mě to docela mrzelo, že jsem to nikdy nehrál. A nedávno jsem si to pořídil, no nedávno, už je to docela díl. Ale pořídil jsem si to ve slevě na Steamu, takže se na to taky někdy zkusím zaměřit. Ten původní Unreal. A je to tady, to vidí. Jako dvojku jste dubovali jako nějakou parodii, nebo jste dělali příběh nějaký, nebo... Jo, myslíš jako oficiální dubbing, jakoby, takhle. Ty vole, tamhle jsou nějaký... Teď to bude jako pomětí borci. Půjdou po mně, počkej, to já ho nemám. Jo, půjdou po mně, dobrý. Fajn. Jste mohli říct rovnou, kluci, že mě chcete zabít.
počítám, že z vás aspoň padnou náboje. Headshot. Jak se kroutí. Jak odskočil. Super, padají z nich náboje, tak to je dobrý, to je dobrý vidět. Si připadám jak postavička ve Strongholdu, jak pobíháš tady po zelený trávě a tady taková věž. Počkej, tady bude lékárnička. Vím, že těch budov tady bude víc. Ale zatím se mi do ní líst nechce, co je tady? Sto dva nábojů, hohoho. To nám hra dává jasně najevo. Tower key. Takže stejně nemám klíč, takže já jsem přišel odsaď. Takže půjdu teďka tudy. Ta hra nám dává jasně najevo, že tady můžeme relativně... To je kůň nebo jo? Osel. Jo, jasně, chápu vás. Kde jste? Tamhle na tom vršku jak běží, tyjo. To mi vždycky ve své době dělalo úplně brutální husinu na zádech, jo. A, nový zápis v deníku. Může jedna oslovy? Blum, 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 blum. Pojďme se do deníku teda, počkej, to je zase... F3, mám trošku naučený ovládání ze Seven Days to Die. Ale o čem je příběh? Příběh je o tom, odehrává se ten Undying, pokud myslíš prostě tuhle hru, tak říkal jsem to první díle, ale můžete zopakovat stručně v kostce. Prostě odehrává se to v období před první světovou válkou, tehda vlastně světová válka, protože tehda nevěděli, že bude druhá světová válka. A potom hlavní hrdina, náš hlavní hrdina vlastně byl obviněný z nějaký vraždy své družky, ovšem on byl jakoby pod nějakým vlivem nějakých kouzel a byl vyhnán z Irska, kde žil. A tak studoval, touhle se po světě a tak dále, pak přišla první světová válka, nebo světová válka, chceš-li. A on v té válce narazil opět na takový ty zvláštní vidiny, který měl už předtím, když se jakoby prostě probral z nějakého tranzu a viděl před sebou tu mrtvou přítelkyni. A vyvrcholilo to tím, že prostě byl v nějaký bitevní vřavě se svým přítelem, kamarádem. A z ničeho nic se prostě jakoby ze země objevila nějaká vojenská jednotka, která prostě do té doby... už ztrácím hlas. Která se do té doby vůbec nepodobala jakoby nějakým těm vojákům, co tam po těch polích pobíhali. A na tom kopci, tam se prostě odehrávalo pod kopcem. A na kopci se objevil nějaký super voják. Když ho pak zabili, nebo když pak zmizel, tak po sobě nechal ten kámen. Nebo nějaký ten předmět. A on díky tomu teďka má ty vidiny a rozhodl se navštívit toho kamaráda z války. A teďka postupně budeme asi zjišťovat, co a jak. Ty jsem úplně vymletej. S těma hlasivkama. Tak, nezbývá než doufat, že se někdo namane k těmto mým poznámkám. Někdo, kdo by mohl pokračovat v mém hledání, poněvadž já už zde zřejmě dlouho nebudu. Byl jsem na stopě tajemného artefaktu zbraní, známé jako keltská kosa. Tyjo, to nejde fakt přečíst, jo. Mám obavy, že se tato zbraň dostala do nesprávných rukou. Proto jsem se jí vydal najít. Pokud možno dříve, než byla odvezena nedaleko starobylého kláštera. Ať se zdá, existuje cesta do těch dní, kdy tento klášter obývali moudří mniši, kteří také jako první keltskou kosu nalezli.
Počítám, že to bude naše nová zbraň. Jinak, co se týče toho příběhu, tak si klidně pak můžeš pustit u mě na kanále ten první záznam tohle streamu. A hnedka na začátku tam vlastně bude intro a tam to je. Tito mniši byli zkušení v magii a měli k dispozici portál, kterým mohli překonávat obrovské vzdálenosti. Nevím, je vzdálenost v čase. Neznám přesnou polohu tohoto portálu, za to však vím, které tři soutěsky jsou zapotřebí. K jeho otevření jsou to zlatý medailon. Co to je za skloněňování, tyjo? Slunce, to. Jonathan Memoir. Tak tohle bylo ono asi, no. No, tak na oslově asi jet nemůžu. Já občas nechápu, jak někteří ti streameři můžou jet prostě víc jak 8 hodin třeba, tyjo. Mně po 2,5 hodinách většinou odchází hlas, tyjo. Tak. Ty věš, že potřebuji klíč. A já klíč nemám. Jenom běž jak pejsek, tyjo. Budem si šetřit na vojáky. Stříbrem potažené náboje, tyjo. Ježíš, kde ty se tady vzal? No oni skáčou z těch vršků. Tamhle jsou. Jak co pitaj. Tak bude jeden. No, ono jich tady bude víc. Tak taneční. Běž pryč. Ty jo, z takový dálky mi dokáže lisknout, chápete to? Uf. Tak, sláva na zdar výletu, vrací si mé hlasivky, když jsem nechal chvilku odpočinout a mám stříbrem potažené ty náboje. Znamená, že si můžu používat na ty příšery lepší náboje. No, zatím si nechám tohle. Tak. Počkej, jde to otevřít ta brána? Ne. Já se podívám, jak jde stream. To v pohodě. No, každopádně, já bych to teďka asi utnul. Šel bych se protáhnout, udělat si čaj. Tenhle stream bych stopl, asi chvilku pauzu. Dal trošku odpočinout hlasivkám a potom bych třeba za 4 hodiny pokračoval dál, takže tenhle stream bych jako stopnul.
Need a key. Já vím, že need a key, ale já žádný nemám. A touhle stranou jsem šel, ne? To, jo, to odsaď jsem přišel, tak počkej. Ještě jsem nešel tady doprava, ne? Nebo tam byl ten osel. A tady je křižovatka, nebo ne? Tady se šel doprava za oslem a tady doleva se ještě šlo, že jo? Já tady jsem ještě nešel. Tam je ten osel. Já bych to tady mohl uložit. Přemažem. No, uděláme nový save. A v tomhle místě bych se s vámi rozloučil, protože stejně koukám, že tady je jediný divák. Tak k tomu jedinému diváku můžu říct, že za 15 minut zhruba, o, dáme 20. Dejme tomu v 9, budeme pokračovat na streamu. Já to teďka stopnu, půjdu se protáhnout. A pak se uvidíme. Takže jo, já děkuji těm, kteří se tady otočili, těm, kteří se na to podívali ze záznamu. Takže zatím se mějte a čau.